Jsem dneska zavítal a těším se na přednášku a tady budu zdržovat, takže děkujeme ještě jednou, že jste přišel. Děkuju. Tak děkuju za to, že jste přišli. Já doufám, že se nebudete nudit nebo že vás to potěší. Já totiž mám taky dvě jako polohy přednášek, že buď to jsem hodně dobrý nebo jsem hodně špatný. Jo. Takže doufám, že to bude ten první případ. Dneska jsem trochu unavený, protože jsem měl 3 hodiny nějakých dalších prezentací, ale doufám, že se chytnu. Takže mě držte palce, aby to pro vás nebyla nuda. Já se teda snažím, aby ty přednášky byly emotivní, aby nebyly takový suchý. Samozřejmě bych mohl mluvit jenom o své práci a o svých věcech, ale to by bylo trošku takový brouk pytlíkovský, jako co jsem kdy udělal, kde jsem byl. Ono k tomu samozřejmě trošku dojde a možná to je pro některý zajímavý, že třeba věci, když jsem dělal výstavu karty a tak dále. Takže určitě o té mý práci tam bude hodně. Ale přece jenom nerad mluvím jenom o sobě, protože si vážím mnoha umělců a mnoha lidí mnohem víc než ještě sebe a svý práce, takže rád mluvím i o jiných věcech, které mě zajímají a doufám, že budou zajímat i vás. Ta přednáška se jmenuje zvláštně. Já jsem potom si uvědomil, že jsem tam přehodil trošku jedno slovíčko, ale ne, není to zásadní. Ta přednáška se jmenuje, že design se musí líbit, a umění by vám mělo rvát rýčnosti, nemusí. To musí dvakrát, už by tam nemělo být. A já jsem si tuhletu větu vypůjčil od otce Lenky Lindaurové, což je, jestli znáte Lenku Lindaurovou, tak je velice známá konzistorička, její manžel, velký kritik a propagátor umění, že umění teda hudby. A někde na Facebooku jsem viděl tuhletu větu, ne teda takhle v tomhle znění, ale ta věta vlastně byla, že Lenka tam psala na Facebooku: můj otec je z takový té staré generace, on si pořád myslí, že by umění mělo rvát vnitřnosti. Což jako mě to hrozně zaujalo, protože to je takový to, co na umění máme rádi, když nás obrovským způsobem dojme nebo rozerve, když prostě jdeme z kina a úplně se chvějeme a chceme být sami nebo naopak s někým. A to mám na umění hrozně rád. Samozřejmě výtvarné umění má tuhletu schopnost jako těžší, protože když slyšíte úžasnou hudbu nebo koncert a padají na vás ty emoce, nebo divadlo, film, kde se mluví, kde je hudba a tak dále, samozřejmě ty emoce tam lítají mnohem výrazněji. Ale i výtvarné umění tohle to dokáže, kdo se o něj zajímá, kdo ho má rád, kdo ho umí prožít, tak určitě jste každý zažili, že se vám běhá mráz po zádech nebo že jste se dokonce rozbrečeli. I mně se to párkrát stalo. Stalo se mi to kdysi, když jsem viděl největší výstavu Paula Cézanna v Paříži, kde se ještě bylo hrozně těžký dostat, protože to bylo absolutně vyprodané a byly tam hrozný fronty. A já jsem se tam dostal shodou okolností díky tomu, že nějaký japonský turista, když jsem tam nešťastně stál u brány, tak zvedl ruku a prodával lístek, takže jsem na toho Cézanna do těch sálů úžasných šel jako první a za mnou byly ty tisíce a tisíce lidí, kteří tam čekali hodiny ve frontách. Takže to mě opravdu dojalo, protože Cézanne je pro mě největší miláček prostě ze všech umělců. Já nevím, jak dalece se kdo zajímáte o dějiny umění, ale samozřejmě je spoustu úžasných výtvarníků, umělců, sochařů, malířů, ale málo kdo v dějinách umění dokázal takový zlom, jako byl právě Cézanne. Že mluví se o Giotovi, že Giotova raná renesance byl velký zlom díky tomu, že se začalo zobrazovat umění emocionálněji a nejenom takovým náboženským patosem. Velký zlom byl samozřejmě Michelangelo, Hals, který začal malovat prostě v podstatě impresionisticky v době baroka, a samozřejmě Picasso a tak dále, ale stejně Duchamp, ale stejně si myslím, že největší zlom, co kdo dokázal, kdy vlastně jako kdyby před ním, nechci říct, že nic nebylo, ale přišel s tak výraznýma novinkama, že vůbec nechápu, a kdo znáte ještě Cézannův život, což byl v podstatě v něčem velice banální příběh muže, který, nebo člověka, který vyrůstal v relativním přepichu, protože zdědil po otci peníze a prostě nebyl to nějak vlastně zvláštní dramatický svět Paula Cézanna a dneška mi je záhadou, kde se v něm vzala taková emoce a tak silný náboj, že dokázal takhle zlomit dějiny umění. Já jsem vlastně takhle s tím Cézannem úplně začít nechtěl, ale ono to vyplynulo z toho názvu, že umění opravdu má tu obrovskou vlastnost, obrovskou hodnotu, že ve vás dokáže vzbudit takovouhle silnou emoci, že se díváte na obraz nebo na fresku Michelangela a vlastně si říkáte, to není možné, jak to někdo dokázal.
No a teďka ten design, že jo? Teď prostě ten design, který se musí líbit. A to je to, co mě vlastně léta trochu trápí, protože já jsem založením vlastně volňák, jak se u nás na Umprum dělí trošku ten svět na volňáky a designéry. A je to o tom, že design vlastně má naprosto jinou funkci než volný umění. Jako teď mluvím opravdu o funkci, teď nemluvím o tom, co si o tom myslíme. Teď mluvím vloženě o tom poslání, že jo? Vlastně já trošku vycházím ze své profesorské přednášky, kterou jsem měl na stejný téma a se stejným názvem. A jestli můžu tady někomu něco doporučit, hlavně teda studentům, kteří tady studují, nebo i dalším studentům, anebo nejen studentům, jestli se chcete dozvědět něco o napětí mezi designem a volným uměním, tak si přečtěte tady Diana Sudiče knížku B jako Bauhaus. Já hodně v té přednášce vycházím právě z téhle knížky B jako Bauhaus. A tam je vlastně téměř všechno řečeno o tom napětí, že design vlastně vypovídá o světě. Ten nevypovídá tolik o nitelnosti tvůrce. Nebo takhle, je to jeho základní poslání. On vlastně by měl sloužit, to znamená, měl by v kapitalismu prodávat, já nevím, měl by, co týče malé firmy, aristokratický, měl by mířit k určitému typu zákazníků, jak říká Filip Kotler, slavný ekonom, že trh vytváří potřeby a design vlastně je jeden z takových nejsilnějších článků tohohle řetězce kapitalistického, když teda budu mluvit o tom zíralým kapitalismu, v kterým žijeme, tak design by vlastně měl v člověku vzbudit pocit, že to musí mít, že vlastně se bez toho neobejde, že to je to, co doma by mělo stát, z čeho by měl pít a tak dále. A vlastně vypovídá hodně o tom, co se děje kolem, že když se objeví nějaká móda v Itálii, tak všichni designéři začnou dělat to samý, aby se to prodávalo, aby to zaplnilo svět, aby z toho byl biznis, aby z toho byla práce pro dělníky a tak dále. Což je určitě v jistém smyslu velice pozitivní. A samozřejmě designéři jsou dneska velice vážení a živějí celé firmy a ten produkt na nich hodně, čím dál vlastně víc na nich závisí úspěch toho produktu, protože jak se výroba globalizuje, tak vlastně se dá všechno vyrobit relativně levně v nějakém teritoriu, kde si to která firma zvolí. Samozřejmě všelaký marketing, který dneska běhá po celém světě. A to, co odlišuje často, je právě design. Takže to je samozřejmě věc, která na jednu stranu se mi taky líbí, protože design je velice otevřený, komunikativní. Já třeba ve své práci se setkám se spousty šéfů firem, a je to hrozně zajímavé, jsou to lidi, kteří něco dokázali. Samozřejmě, když potom ty výrobky se prodávají a živějí značky, jako je Prezio, v mém případě, jako je Preziosa, Lasvit, nebo Zám, německá firma, pro kterou dělám, nebo když se provede výstava Cartier, je to všechno fajn. Nicméně ve mně pořád jako je niterně takový ten sezán, kdy já bych daleko víc chtěl, aby v té mý práci byla ta persona toho tvůrce, který je vlastně nezávislý na tom okolí a který nekouká zas tolik na to, co se děje ve světě a zajímá ho naopak takový ty úchylky, které vlastně třeba ani nejsou módní. Samozřejmě pokud sloužím značce, tak by to bylo nefér. Vlastně nedávno o tom hezky mluvil i Maxim Velčovský, že jako dělat nějaký vlastní ego a hrát si prostě na volňáka ve chvíli, kdy dělám půl litr Pilsner Urquell, by nebylo úplně fér. Ale zase bez toho, že bych dělal svoje vlastní věci, který jsou niterný, který jsou často velice emocionální a nejsou tolik závislí na tom trhu, tak bych nemohl dělat ten design pro firmy. A o tom vlastně dneska chci hlavně mluvit. Já tady mám na začátek takový obrázek, který to hodně demonstruje, to, co tady říkám. Já jsem měl asi před 2 měsíci přednášku u Ondřeje Kobzy, nahoře na střeše Lucerny. To asi většina z vás, nebo určitě někteří z vás vědí, o co jde, že Ondřej je taková charismatická osobnost, která hodně ovlivňuje českou kulturu a český dění vůbec, dokonce už jeho vliv je velice, velice velký, dokonce na politiky, díky tomu, jak úžasně se chová a co, s čím přichází. Začalo to se pijánama a takovým tím automatem na básně. A dneska je to o tom, že zpřístupně střechy Lucerny. Ale o tom nechci mluvit. Chci mluvit o tom osazenstvu, který tam sedělo. Samozřejmě Ondřej je věřící katolík, byli tam filozofé, byli tam starší paní, byli tam studenti. A já jsem vlastně ukazoval na začátku tenhle obrázek, který je pro mě tady takovým jakoby, samozřejmě není to, jak bych to řekl, není to jako možná největší ikona
designu nebo volné umění, ale je to taková pro mě takový symbol toho, co bych v designu chtěl, že vlastně někdo vytvoří lustr, svítidlo, který je esteticky krásný, je minimalistický, je velice působivý a navíc vlastně samozřejmě každý chápete asi ten odkaz, že najednou je tam otazník toho, jestli je Bůh, jestli je tady s námi, jestli do nás stvořil. A tohle to je pro mě, já vlastně toho tvůrce ani nějak zvlášť neznám, díval jsem se na jeho další, jmenuje se Robert Stadler, díval jsem se, myslím, kdysi na nějaké jeho jiné věci, ale není pro mě úplně podstatný, že bych tohle byl můj nejoblíbenější umělec, ale tenhle ten obrázek se mi fakt hrozně líbí, protože to je třeba to, co hledám ve své vlastní práci, že bych chtěl, když dělám design pro jednotlivce, ne pro firmy, aby měl nějakou výpovědní hodnotu nejenom o světě okolním, ale nějakou výpovědní hodnotu o mně jako o originálu. A teďka přeskočím, já jsem si to dal, bohužel dal nakonec, nebo můj asistent mi to dal nakonec, ty obrázky, teda nebudu to na ně házet, protože jsem mu to řekl. To je ten rozdíl teďka, co vám budu ukazovat. Mezi tou individualitou tvůrce a mezi tou masou, která teda chce design, který prodává, nebo chce ho kupovat, a mezi těma designera, kterým tomu slouží. Každý jsme originál, každý máme úplně jiné cítění, každý máme jiný otisk prstů, dokonce i banky, a banky jsou velice pragmatické společnosti, berou náš podpis jako bernou minci, což je neskutečný, že banka, která vlastně nemá v podstatě nic společného s žádným citem, i když je reklama, banku můžete mít rádi, tak já tomu moc nevěřím, ale prostě uvědomte si to, že váš podpis může prodávat nebo může posílat miliony, miliardy. A proč o tom mluvím? Protože v každém z nás je vlastně designer už ukrytý, protože každý si nějakým způsobem designujeme byt, designujeme si svoji ložnici, svůj dům a už v tom vlastně je, už to je nějaký rozpor. Protože když se stanete designérem profesionálem, tak bohužel, možná pro někoho bohudík, se na vás vrhnou všechny ty počítačové programy, vrhnou se na vás všechny ty značky, Instagramy, a teďka prostě vy hledáte na Instagramu, co se teda zrovna nosí, že teda forma Fantasma je super v Itálii a tady to dělá prostě dobře Tomišková a podobně jako oni a zase to dělá, Berdych to dělá takhle a teďka pojďme to dělat taky podobně a tohle se prodává. A najednou se stanete určitou mašinérií a zapadnete do určitého designového světa, který samozřejmě je fajn a já ho nekritizuju, ale mě pořád dráždí ta individualita toho jednotlivce. A já když jsem byl kdysi na frankfurtském veletrhu, tak nebo na nějakým jiným veletrhu, to už ani nevím, a chtěl jsem si koupit knížku, tak jsem prolistoval všechny možné knížky designéru a nakonec jsem si koupil knížku, kde byly ložnice lidí asi z 8 světových měst, z New Yorku, z Berlína, z Moskvy, z Los Angeles, a dalších asi 5. A vlastně je to naprosto, já jsem se na to díval s obrovskou jako zaujetím a vášní, jak vlastně lidi si nadizajnujou svoji ložnici podle svýho natyrelu. To znamená holka, která má ráda asi sex a nevím, a drogy a rock and roll, tak tam má, že jo, Doors, jasně, Doors. A to je zajímavé, má tam Doors a Krista a má tam nějakou démonickou vampírovou ženu. A už tady se dostáváme vlastně k volnému umění, protože že jo, tamhle nahoře to je vlastně Edvard Munch, ta žena vampír, že jo, a Kristus, to je tamhle pomalu nějaký renesanční obraz a tak dále, tetování a tak dále, úžasný jsou teda ty bačkory, že jo. A je to neuvěřitelný, že jo, co vlastně v člověku je, a není to žádný profesionální designér. Ale je to neuvěřitelné, co v každém z nás je, no to je taky úžasný, že? Ten člověk se má hodně rád, že jo, to je vidět. Ale vlastně je to fascinující, že jo, je to fascinující, že prostě asi teda loví ženský, že jo, nebo možná chlapy, to nevím, i když tam jsou na to jiný na obrázky. A já to jako nechci, já to vůbec nechci zesměšňovat, naopak, mě to vlastně se hrozně líbí, jo, že samozřejmě tady je to otázka nějakých životních možností, tady to asi není otázka nějakého vkusu, ale spíš je to prostě z nouze. A samozřejmě militantní záležitosti a tak dále. A tak tohle asi jasný, odkud to je, že jo?
A to je on, no. To je ten, co loví ty chlapy. Ale tady taky úžasná ta sbírka toho porcelánu, že jo. A jako kdyby takovouhle vitrínu vpravo vystavil Jirka Černický, tak určitě všichni nad tím budou vzdychat, tak je to úžasný. A bude to úžasný. Ale vlastně to je taky design, že jo? To je design pro jednotlivce. A to je taky, o tom chci taky dneska hodně mluvit, že vlastně my jsme se dostali na začátku 19. století nebo trochu později vlastně do doby, kdy je všechno trošku jako o masách, kdy samozřejmě tím, že nejdřív teda rádio, televize a potom internet, telefony a tak dále, obrovsky rozšířili a samozřejmě industriální výroba. A najednou se mluví o tom, že design je vlastně jako pro všechny a dokonce se ještě vlastně před pár lety hodně v Čechách psali články, jako design není luxus a vlastně hrozně se jako každý naježil, když se řeklo, že design jenom pro někoho, že design je přece jako IKEA, že jo, tam musí být pro všechny a to je to nejlepší. Já si tak úplně nemyslím. Já si myslím, že by se měla trošku vrátit doba, kdy design je pro jednotlivce. Když si opravdu koupíte věc, jenom prostě, ono se to trošku vrací, že jo, samozřejmě hipsterská kultura a tak dále, že lidi si všichni koupí stejný iPhone a potom si na něj každý koupí jiný cover, že jo. A já jsem třeba učil, to je silný slovo, byl jsem v Japonsku, kde jsem měl asi 3 týdenní nějakou, no učil jsem tam vlastně, no. Učil jsem 3 týdny v Japonsku a třeba ta japonská kultura je neskutečná, že jo, tam ty holky se oblíkají, ty mají na sobě dirdl, že jo, německý a dřeváky holandský a japonskou nějaký přehoz a prostě americký triko a koupí si teda ty iPhony a na tom mají prostě 20 zajíčků a králíků. A i na tomhle je vidět, jak vlastně na jednu stranu ten svět chce dokonalej iPhone, který je opravdu designově a proporčně, nebo proporčně a materiálově a co týče umístění loga a všeho, blablabla, úžasný, ale zároveň ho si chtějí nějak personifikovat, že jo. Takže to je to, co tohle, to jsem začal jsem umyslně, že tím narozením a tady to končí designem lažnice takovýhle. A asi už chápete teda, kam mířím a proč propaguju tuhle tu knížku. Tady to vlastně všechno je, ten Dejan Sudič tam o tom mnohokrát mluví. On tam říká x příkladů na tohle téma. On tam mluví o tom, že kdyby dneska auta měli designovat umělci, tak by je měl vlastně designovat někdo jako Michelangelo, že jo. Že Michelangelo dělal náhrobky, že jo, dělal, nebo spíš lepší příklad je Leonardo, protože Leonardo dělal slavnosti pro benátského Dožete a pro vládce v Miláně, že jo. Michelangelo dělal stroje na zabíjení, že jo. Michelangelo dělal schodiště, kde se nepotkávali lidi, nevěstince, designoval vlastně architekturu, designoval a taky trochu maloval, což teďka zní, že si z něj dělám legraci, ale to přesně také napsal. Leonardo, když psal benátskému Dožeti, tak a chtěl se přestěhovat z Milána do Benátek, nebo už tam neměl práci, tak hledal práci další, tak psal benátskému Dožeti, že vytvořím pro vás skafandry, abyste mohl potápěčský, abyste mohl bojovat proti Turkům, udělám pro vás úžasné slavnosti v Dožecím paláci, budu vám designovat vaše stoly a tak dále. A na konci toho dopisu napsal a taky trochu maluji. Jo. A přitom dneska samozřejmě, on teda těch obrazů po Leonardovi bylo asi 18, jo. Takže on opravdu, jak byl hrozně obrovský rozhozený, tak na všechny strany, tak neměl trpělivost ty obrazy dokončovat, anebo byl tak důsledný, nebo ne, on trpělivost právě měl, ale byl tak důsledný, že mu nestačilo malý bádání, vždycky zkoušel větší a větší bádání. Takže se pořád dostávám k tomu samému, co budu trošku prezentovat teďka i na svoji práci. Proč ta moje práce je taková divná? A proč to není úplně současný design? Proč to nejsou trendy věci? Proč to jsou věci inspirované empírem, klasicismem a takovýma úpadkovýma směrama, který designery vlastně vůbec většinou nezajímají? Je to záměr, protože mě naopak strašně baví, já si samozřejmě takovýto designerský ego asi jako trošku, jak bych to řekl, ne vyčerpám, nebo prostě si ho můžu naplnit v té práci pro firmy,
jako je Pilsner, Rukvel, Matony a tak dále. A já prostě pořád chci dělat věci, které jsou na hraně mezi designem a volným uměním právě pro tohle všechno. Protože mám rád potom osobní kontakt s tím, dneska teďka v téhle chvíli třeba dělám 9 obrovských svítidel do architektury pro vlastně jednotlivce, který to mají do svých domů. A vždycky to je o tom, že s tím člověkem dlouho mluvím, znám jeho ženu, znám jeho byt. A to mě právě na designu baví taky. Takže... jo, znám jeho ženu jste? Jo. Teď je to došlo. Ne, je pravda, že přes ty ženy na to často jdu, jako. Protože samozřejmě, když chci, aby... Já vždycky chci udělat to, co já chci. Já nikdy nechci udělat to, co oni chtějí. A daří se mi to prosadit přes ty ženy, no. Že ty ženy tak jako... Když jim řeknu, že mám těch 5 dcer a že prostě mám ty ženy rád a že jsem si vždycky přál dcery, tak mi tak jako zhynou. A potom se jim ty svíčetá líbej. Prostě, protože si říkal, aha, ten je úžasný, to je úžasný mužský, ten má rád ty ženy a to není žádný macho a tak dále. A ono to potom zafunguje, takže je to trošku taková, a já jim takhle i říkám, takže já je nebo balamucuju. A říkám mi to na rovinu, že ty ženy mám radši než muže a že mi to takhle sedí. Takže možná jste viděli tu výstavu, která se neúplně všechno povedlo, co bych chtěl, ale nastartovala nějakou moji teďka cestu, která doufám, že bude trvat dlouho, kdy se vracím hodně k volnému umění, kdy hledám nějaké souvislosti mezi tím pragmatickým designem a mezi sklem jako artefaktem výtvarným a volným. A já jsem o tom hodně přemýšlel, protože já vlastně moc nemám rád to sklářské umění, takové ty skleněné plastiky, protože mám pocit, a to neříkám teďka s nějakou záští, ale je to prostě umění založí na tom, že každý si děláme svoje, a všechno ostatní se nám nelíbí a tak dále, takže to samozřejmě říkám trochu s humorem. Ale já jsem hledal, co se týče mý výstavy, to, aby sklo, i když bude volný, aby vlastně bylo pravdivý, aby reflektovalo to, že jsem už vlastně dneska designer, bohužel, a musí se tam objevit. A nechtěl jsem vytvářet nějakou skleněnou plastiku, která bude vycucená z prstu a bude to, najednou začnu tvořit sochy ze skla úplně jiný než design. A tak jsem přemýšlel o tom, co vlastně sklo je za materiál, proč ho dělali sklářský umělci doteďka tak, jak ho dělali. A došel jsem vlastně k tomu, že chci dělat sochu vlastně podobně jako užitej design. A chci vlastně vycházet ne tolik, co týče formy, že chci vycházet ne tolik z designu, nebo co týče formy, ne tolik ze sochařství nebo malířství, který je vlastně taky ovlivněný tím, že socháte z hlíny nebo vodidáte do bronzu nebo malujete na plátno, ale že co týče formy skleněný, tak chce vycházet historii vlastně sklářského tvarosloví. To znamená, že najednou jsem si uvědomil, že ověs, skleněný ověs, má vlastně nějakou... Já jsem kdysi, když jsem končil Umprum, tak jsem měl přednášky, které se jmenovaly ne takhle jako ta dnešní, ale jmenuje se duše formy. Což mi dneska připadá trochu směšný, takový to moc jako duše formy. A jako takový hrozně jako pompézní. Nicméně takhle se jmenovala i moje diplomová práce. A bylo to vlastně o tom, že když se podíváte na skleněný ověs na lustru, tak si říkáte, jo, to je docela hezký tvar. Ale vlastně za tím tvarem, za každým tvarem je nějaká historie, že najednou si uvědomíte, že ten ověs na lustru je vlastně jako kříž, nebo jako lidská postava, nebo jako půdorys kostela. A vlastně takhle to platí většiny věcí, že jo? Že minimálně je to příroda. Že jo? Takže i za tím tvarem je nějaká vlastně volnomyšlenkářská emoce. Není to jenom tvar, že řekneme, aha, tohle je jenom design, to je jenom kulatý, zranatý a to není umění. Ale ono i za tím designovým tvarem je nějaká historie. Takže mě baví se dívat speciálně na věci, která zrovna nebude zrovna moc kompatibilní tady s tím obrázkem, ale tak já možná přeběhnu k nějakému, který si k tomu víc hodí, až tak se budu vracet. Třeba ten ověs, no. Že vlastně, jako samozřejmě, že si někdo řekne, aha, tak on jenom zvětšil ověs. Ale mě to hrozně baví, tady možná, jo, nebo tohle, já chci ukázat ještě jednu fotku, jo, tohle možná bude nejlepší.
Tohle je vlastně zvětšený ověs, skleněný, který najednou, když dostane tenhle ten rozměr, tak si uvědomíte přesně, že tam je apsida, že tam je nějaká hlavní loď a že tam je nějaký vstup do katedrály. Na tom je vlastně přilepený choroš, ale ten choroš přechází v barokní poličku, takže je tam vlastně, na tom choroši je jakoby vymodelovaná hrana barokní poličky. A na tom je takovej osmihran. A teďka si samozřejmě řeknete, tyjo, co to je, ale já si zatím stojím, tohle už se nemusí líbit každému, a taky se to každému nelíbí, jo. A mnoho mých sběratelů, který mi přijde, tak tohle vůbec třeba neberou. Ale já vám třeba řeknu, co je pro mě osobně tohleto, abyste třeba víc chápali jakoby tenhle ten druh individuálního designu. Já mám hrozně rád Kirika, malíře italského. Možná ho znáte, dělá takový ty náměstíčka úplně pustý, italský, antický v podstatě, kde je nějaký slou, potom je tam nějaký chlapec obručí, je tam taky to slunce nízký, co zachází za horizont, je tam nějaká renesanční stavbička a to je takhle většinou, je to takový poetický surrealismus. A já vlastně mám rád Itálii, kde jsem hodně pracoval, mám rád sakrální architekturu, mám rád Duchampa a teď se tam všechno v tom je. Taková asi jako, já hledám vlastně odvahu. A když po téhle výstavě, nebo během té výstavy vyšel článek ve Forbesu, tak ten článek se jmenoval Už se nestydím, jako nebo něco takového. A já jsem se vlastně vždycky styděl vyjádřit takovéhle souvislosti, když jsem říkal, no jo, tak to, kdo to bude chápat. Ale čím dál víc vidím, že cesta v designu, k originálnímu designu vede právě přes tohle, přes vlastní emoci, přes vlastní tvarosloví, přes vlastní lásky a takové ty věci, které člověk má rád. Tohle to jsou vlastně zvětšený tácky na maso, do nějakých rozměrů 90 metr. A tam jsou položený zase takový ty osmihrany, šestihrany. Je to taky takový poetický surrealismus. Já nevím, jestli znáte definici surrealismu. Je to setkání deštníku a šicího stroje na operačním sále. A to je přesně ono, že jo? Setkání deštníku a šicího stroje na operačním sále. A když si představíte ten deštník a šicí stroj na operačním sále, tak nejenom, že to je silná emoce typu Davida Lynche, ale je v tom i neuskutečný tvarosloví, že jo? Že dáváte dohromady věci, které trošku jsou jako píchají, že jo? Jako jehla a ještě ten operační minimalistický sál. A to jsou třeba věci, které mě na designu vlastně, nebo takhle, které mě na volné umění zajímají a rád bych je přenesl do designu. Kdy vlastně ty věci mají nějakou posunutou hodnotu díky mým osobním zkušenostem. A já si myslím, že bych nikdy nedělal design takový, jaký dělám bez tohohle, bez té lásky k volnému umění. Já když se bavím se svýma studentama nebo s lidma z designerských ateliérů, tak cítím, že oni už se moc nezajímají o volné umění, že vlastně, že se spíš zajímají o to, co se děje v designu. Ale já si fakt myslím, že to je škoda, jo? Protože základem všeho stejně je emoce. A dneska emoce prodává ještě mnohem víc než dřív, protože ta móda už vlastně, když ty doby, kdy prostě bylo v modě kulatý auto a za 10 let hranatý auto, ty už dneska se ty mody mění během několika v podstatě týdnů. I třeba díky filmu, že jo. Vzpomeňte si, když třeba kdysi Formanu v Amadeus do kin, tak všichni začali nosit květované oděvy. Samozřejmě na modě je to vidět markantně. A dneska se to dostává do porcelánu, do skla, do všech možných oborů. Ale hledat nějakou větší nadčasovost a hledat nějakou jakoby delší horizont i v designu. Tam si myslím, že cesta vede právě přes to, co je v názvu téhle přednášky, přestože by vám to trošku mělo rovat vnitřnosti, že byste trošku to mělo jako iritovat, nebo naopak dojímat, nebo takový ty motýly v břiše, jako když se zamilujete. Musí tam být něco trošku víc, než to jenom, že se vám to líbí esteticky a tvarově a jakoby kompozičně. A samozřejmě, že je to cesta taková i jako nebezpečná, protože to už jsou věci, které se fakt nelíbí každému, jo? A potom je to už hodně individuální. Ale pokud jste zase dobrý, teď budu mluvit víc k těm studentům, kteří tady sedí, pokud zase jste dobrý designér, tak to dokážete do toho designu, který slouží, dostat. Já vždycky, to je podobný fígl jako s těma ženama těch podnikatelů, že když dělám třeba pro Pilsner Urquell nebo pro nějakého Cartiera, tak
tak vlastně začínám u extrému. Že vždycky nejdřív vystraším, že udělám šílenou takovou extravagantní věc a takovou svoji právě třeba objevněnou empírem nebo klasicismem a potom už jenom ubírám a vždycky tam něco zbyde, vždycky tam něco zbyde z té mý osobnosti a není to jenom trendy design, doufám teda. Jo. Tohle to třeba je vlastně taková jako tácek s máslem, je teda obrovský, docela velký. A vlastně tam mě inspirovalo vlastně máslo na tácu, jo. Jenom, a líbila se mi hrozně ta atmosféra. Já při téhle příležitosti často říkám takový test tvůrčího myšlení. To hnedka pochopíte, ten oslý můstek, že když jsem kdysi chodil na psychologii, na UMPRUM, tak nás profesor testoval, jestli máme dost velký tvůrčí myšlení. A víte, jak se to pozná, že tak to můžeme si to dát, ten test. Představte si, je to takový matematický test, jestli máte dost velký tvůrčí myšlení. Představte si celek, máte to, a ten si rozdělte na půlku. A tu půlku toho celku rozdělte na další půlku. Už to máte? A tu půlku té půlky rozdělte na další půlku. Jo, máte to? A teďka, čím barvitěji jste si to představovali, tím máte větší tvůrčí myšlení. A já jsem si kdysi, když jsem tenhle test dostal, tak jsem si představil cirkulárku a máslo. To bylo v době komunismu a takový ty másla s tím staniolem. Že jo, ty jsou možná ještě do dneška, že jo. A teď jsem si představil, jak to máslo na té cirkulárce tam najede a vystříkne z něj ta voda z toho másla a cítím tu vůni toho másla a ten staniol se také začne rolovat. A samozřejmě napadlo mě to proto, protože když někdo řekl celek a půlku, tak první, co mi napadlo, je máslo, osminka másla, půlka másla. To byl takový ten první moment. A proto se tam dostalo to máslo. A cítil jsem, jak stříká to máslo, jak voní. A teď jsem, jak se otočilo takhle několikrát a už udělalo tu stopu na té plotně, té cirkulárky. A zase se přeřízlo a zase. A vlastně teda podle tohle testu bych měl být hodně tvůrčí, protože jsem si cítil jsem vůně, cítil jsem zvuk, teda slyšel jsem zvuk, mačkající se staniol, prostě všechno možné to logo toho másla a viděl jsem to, jak se půlí a slyšel jsem tu cirkulárku a všechno a bylo to na trávě a tak dále. Takže čím barvitě jste si to představovali, tím byste měli mít větší tvůrčí myšlení. Takže proto tady to máslo. Tak. No tak tohle jsou vyloženě věci inspirované empírem, klasicismem, což jsou v podstatě velice dekadentní. Dneska koho zajímá empír? Klasicismus, že jo? To je vlastně už jenom eklektická antika, že jo? Ale zase, když si uvědomíte Napoleona, tu jeho šílenou osobnost, to když se podíváte v Paříži na Napoleonovu hrobku, to je prostě bizarnost neskutečná. A vlastně ten Napoleon tím svým egoismem, tím svým jako komplexem malého člověka, který chtěl ovládnout svět, podobně jako další historii, tak najednou se do toho designu, i té hrobky, i do těch staveb, i do té celé doby dostává něco vlastně z individuální emoce. A to není zase tak častý, jako samozřejmě je to hodně v těch náboženských věcech, papežských věcech a tak dále. Takže proto mě baví tyhle ty směry, jako je klasicismus a empír. No. Proto třeba i ta výstava v Belvederu, proto je taková trošku kýčová, protože to napětí mě zajímá, no. A nedělám si ambice, že to každý bude milovat, ale baví mě to přenášet potom i do toho komerčního designu. A samozřejmě většina lidí řekne, tyjo, tak jako výstava dobrá, ale ta postel to už je moc. Jako. Ale to si vymysleli architekti, protože mě znají a já se za to nestydím, no. Takže, no, vybral jsem si fotografii Boys Play Nice, který taky jako hodně chápali tu moji filozofii a nafotili ty věci hodně jinak, než by je nafotil klasický fotograf, takže si hráli s minimalistickou geometrií, rozpixlováním na jedné straně, na druhé straně čistě. A tohle jsou vázy vlastně, které mají každá 40 kilo. A jestli je to váza nebo volné umění, to je právě to, o čem mluvím, no, že pro mě je to samozřejmě taková tomba nebo taková prostě funerální záležitost. Tady se asi všimněte, že ty věci vrhají jiný stín některý, než mají, takže to jsou přehozené stíny. A tak dále, no.
Zajímavý, třeba u tohle se zrovna zastavím, když jako říkáte si, no tak co tady, tady kecá věci, a ono to asi možná třeba ani nefunguje. Ale třeba přišel tam, na tu výstavu přišel nějaký člověk z Ománu, nějaký Arab, a že si tady něco koupí. A tak jsem si říkal, no tak nějaký Arab z Ománu, ten si koupí nějak, ten by si bude chtít koupit nějakou zlatou a opulentní věc. A on strašně chtěl tady tu dózu s tou šedou korvalinkou. A já jsem mu říkal, proč chcete tuhle tu dózu šedou korvalinkou, to je přece takový kafkovský, jako to je takový to český, jak my Češi máme hrozně blízko k volný, to je jaký zajímavý téma, jak mají podle mě Češi daleko víc k volný umění než k designu. Já mě se, teď trošku odbočím, mě se kdysi v nějakém dokumentu ptali, jestli si myslím, že existuje český design. Já jsem říkal, že si myslím, že neexistuje a myslím si, že nikdy nevznikne. Protože my prostě nejsme národ, který, my jsme hrozně složitý a překomplikovaný, což je naše deviza a naše i vlastně zkáza. A já si myslím, že český design, nejlepší český design je ten, který je vlastně volnomyšlenkářský a takový trošku dekadentní, trošku jako, vemte si, že nejlepší český design je kubistický, že jo, nebo takový ten prvorepublikový, který vlastně se v podstatě vůbec neprodával, že ten vůbec komerčně nefungoval. A já mám rád tyhle ty věci, tohle je prostě doza, proč ta konvalinka je šedá, že jo, proč není jako konvalinka a proč je tam vůbec konvalinka. A ptal jsem se tohle Araba, proč jste tuhle tu věc, a on říkal, že to právě chápe, že je to divný, že to je takový jako, že ho z toho mrazí, a on to prostě, člověk úplně z jiné části planety to pochopil, že jo. No takže potom, bylo se stane takovýhle neštěstí, že dělám tender na Budvar a vznikne takováhle ujetá záležitost, kde je to vlastně tvar písmene B. A proto vznikly tyhle ty sklenice na Budvar, protože to je to celá řada asi 11 sklenic, které vlastně mají tvar písmene B a jsou takový hodně ujetý. A samozřejmě taky zbudili částečně velký emoce i negativní začátku, ale dneska jsou to nejoblíbenější sklenice skoro na trhu, protože jsou velice identické, velice prostě evokujou, nebo prostě patří už Budvaru. Ale tady já budu sválně skákat, protože ono to je vlastně dobře přeskakovat, protože aspoň tam budou oba ty světy. Tohle jsou žvánky pro Pilsner Urquell, kdy mě poslovil Pilsner přímo z Londýna, postup původně pro mezinárodní trh a postupem, když se to líbilo Čechům, tak se to začalo dělat i pro Čechy. Tady to je vyloženě o, už jako o komerci, kdy ta věc chtěli historizující věc, chtěli věc, která bude fungovat a tak dále. Ale i tady jsou takový docela fígle, že tak možná odbočím trošku pragmatičtějším věcem, že džbánek se vždycky lisuje, ten se nikdy nefouká, protože má to ucho, takže do toho musí jít konický trn, který má vlastně konus. Jo. A když uděláte buslatý džbánek, tak vám vlastně dole vznikne strašně silná stěna a ten džbánek je těžký. Takže tady je to i vyřešený těma velkýma probrusama, kdy vlastně ten džbánek má tady ten konus a má tady silnou stěnu, ale zároveň ta stěna je probraná, takže ten džbánek je jako v podstatě chytře vyřešený, že je buclatý a zároveň není těžký. No. I za takovéhle věci se dá dostat red dot, že to jsou takový tvary, za který jsem dostal red dot. A já vždycky říkám, trochu to chci schodit, že dneska se mluví hodně, jak hodit český firma red dot, ale Red Dot má takovou věc, že se musí zaplatit strašně velký přihlašovací poplatky. A takže já jsem nikdy se do Red Dotu ničím nehlásil. A hlásil tam vždycky ta moje německá firma. Takže získat Red Dot je samozřejmě čest, ale musíte mít hodně peněz. Takže zase to tak nepřeceňujme. Tak já se u něčeho zase zastavím. Tohle jsou různé věci. Já dělám v Turecku, už asi 8 let dělám pro turecký koncert Pašabáče a pro jejich část ruční Denizli. A Turci jsou vlastně dneska největší producenti skla v Evropě a druhý největší producenti skla na světě. A dělají velice dobrý sklo. Jako. Já mám rozjednat Istanbul a mám tam spoustu přátel a ten Istanbul je úžasné město. Tohle jsou taky všechno věci z Turecka. No, takhle mi nafotili, takhle fotografové šli do Sapy a koupili tam po 10 korunách takový náboženský obrázky. A, nebo nejenom náboženský, a fotili také ty moje věci. Ježíš a vejce, no, tohle je nafocený před těma obrázkama ze Sapy. A jsme docela blízko. No, takže tohle je taky třeba zrovna dobrý příklad, jo, že tohle je probrušovaná
růže do zlatý barvy. A zase český brus je fenomén a já se snažím do toho brusu dostat nějakou kresebnost nebo nějakou konkrétní emoci. A teďka Ježíš, růže, že jo, trny, to se těžko dá už potom vysvětlit, ale je to taky váza, je to design, ale nemůžete vůbec o tom říct, že to je současná designový trend, je to prostě divnost. Ale nakonec, vidíte, funguje to i v interiéru. Takže tady je šup, milionář si koupil hezky vázičku. A je to doma. No. Takže i milionáři to chápou. Někteří, že to je hezký, že to může být doma jako ikonická záležitost. Jo? Tak vidíte, že to zas tak hnusný není. Jako... No, nebo tohle, že jo, to je. Tyhle ty lustry, taky tohle není soukromá rezidence, to je design blok, když byl tenkrát v Colorado Mansfield, nebo v čem to bylo. A tyhle ty lustry ale už v té chvíli byly prodaný a ty jsou v soukromé rezidenci. A na jednom lustru jsou Kristové a na druhém lustru jsou konvalinky. Takže taky, to taky není lustr. Takový, jak znát, dneska jsou módní, že jo, všaký homole minimalistický s nějakou sofistikovanou žárovkou. Ale kdo by si dal takovouhle zhovadilost do interiéru, že jo? Ale tak, a tam to je knihovna vpravo, že jo? Taková ta knihovna, ale zase, to je možná dobrý příklad, ta knihovna. Mě hrozně baví si představit toho chlapa, který prostě má těch 10 ikonických knížek, který si kdysi četl Motýlka, že jo, když mu bylo 15, nebo Párala, když se začal zajímat o ženský, potom později četl Hemingwaye, nebo já jsem to měl třeba v obráceně. A potom si přečetl nějakého Kafku, potom si začal kupovat Playboy, potom se dostal k Bibli a tak dále. A ty knížky prostě má v této svý knihovně a tu prostě celý, jak se rozvádí, tak, a nebo nerozvádí, tak tu knihovnu má prostě u sebe. A proto vznikla taková knihovna, kde je vždycky ten foch jenom na ty dvě, tři knížky a je to z mědi a z černého pianového laku, což samozřejmě zase evokuje takový to jako mít doma piano, sednout si, zapalit si doutník. A je to design pro jednotlivce. Je to pro toho chlapa, který má rád hezký věci, má rád věci dokonalý. No a tady je ihle jako stolek na květiny, zase pro ženu, kdy ty vázy, aby byly tak dole, měly malý dýnko a přitom nepadaly, tak jsou přimagnetovaný k tomu stolu, mají na sobě magnet a v tom stole je taky magnet a oni drží na tom stolku. Ty stolky taky už tři prodali a neskutečně slouží, protože vlastně v té předsíni, to mají většinou ty ženy v předsíni, kde si vždycky dají ten jeden tulipán a tu vázu krádně můžou vzít z toho stolku a zase tam přimagnetovat. A zase jsem nemyslel na nějaký trendy design, jestli to bude jako v Itálii, jestli je to dost globální design, který se týká nosí, ale myslel jsem opravdu tu konkrétní vozovka, která bohatou ženskou, která si může dovolit takovýhle drahý stolek, ale bude to mít jako artefakt, který s ním taky bude putovat celý život. A pro mě je to opravdu socha a není to pro mě, no tak není to pro mě jenom jako nějaký komerční design. Jsem si povedal taky, abych nepřetahoval moc. Už mluvím hodinu, skoro. No tady to vyloženě je inspirovaný Japonskem, Ruskem a samozřejmě tím empírem a klasicismem. Jo. No tohle je třeba taky dobrý příklad. Tyhle ty manželé mají nádherný dům za Brnem v přírodě a chtěli ode mě lustr a mysleli si, že dostanou skleněný lustr. A když jsem viděl tu krajinu kolem, tak jsem si říkal, tady musí být větev. Takže ta větev má 6 metrů a je vybodelovaná, jako je vyrobená, není to větev z přírody a má na konci svítící prostě konce, ale aby, zase, tady je to docela dobrý příklad, aby to ale sloužilo, tak ještě je tam asi 1,20 m měděný kolo, který difuzním světlem svítí na ten stůl, takže to difuzní světlo jim slouží na ten oběd, večeři. Ta větev spíše vidět ze zahrady, když jenom svítí ty tři body a tamhle ještě uranový lampion, který se taky někdy rozsvěcí. Takže nakonec dostali takovouhle bizarnost, aniž si to přáli. A tohle to je výstava Cartier, to pro mě byla velká čest. To nevím, jak se to semlelo, ale Cartier značka dělá vždycky jednou za nějaký čas, 2-3 roky, výstavu svých originálů, má asi 1500 originálů, který skupuje na aukcích, já to vůbec nechápu. To, že má ta firma peníze, to chápu, ale že jich má tolik, to nechápu, protože
Protože ty originály stojí několik desítek nebo stovek tisíc dolarů. Tam byly šperky za 3,5 miliardy. A to všichni oni museli nakoupit od těch lidí, co to prodávají. Od nějakých, já nevím, celebrit nebo... Já jsem dva roky nebo roka půl jezdil do Paříže a do Ženevy, kde oni mají trezory a oni v nějakým pro ně důležitým městě, evropským nebo světovým, udělají výstavu těch originálů, aby samozřejmě podpořili ten svůj brand. A v Tokiu jim tu architekturu dělal Tokujin Yoshioka, což je takový můj oblíbenec, to asi znáte někteří. V Itálii to dělá Ettore Soccas. A oni si vždycky vybrají někoho typického pro tu zemi. Takže myslím si, že Ettore Soccas je opravdu velice typická osobnost pro italský design a umění. Yoshioka je naprosto typický umělec pro Japonsko a mě si teda vybrali díky tomu, že dělám sklo, Čechy, broušený věci, tak si vybrali mě jako typického představitele Čech, což trošku nevím, ale bylo to fajn. Tak jsem vytvořil taky krajiny, kde a udělal jsem takovou jako armádu v tom. Oni, protože to produkovala tady česká společnost, tak zase paradoxně na to nebylo tolik peněz. Cartier samozřejmě platil všechno možné kolem transportu, ale ta výstava byla v produkci tady jedné společnosti. Tohle to znáte, to proběhlo média mám mnohokrát, Lasvit. No, tak to téma toho vejce se u mě objevuje často, že je to taková věc, jako jestli bylo dřív vejce nebo slepice, to je pořád ta boží otázka, tam pro mě rezonuje celý život. Zátiší mám hrozně rád, že zátiší vlastně to je taková socha na plátně. A já jsem začal dělat ty zátiší opravdu v takových jako vyloženě prostůrkách malých. No. A zase je to vlastně design, nedá se do toho, můžete si do toho dát bombony, ale stojí to spoustu peněz, protože to je dělaný, to je tavená plastika a ta polokoska je opravdu z jednoho kusu a je broušená ručně, takže je to docela drahá záležitost. Tohle byl design blok v hotelu Evropa, teď jsem si tam vybral koupelnu starou, udělal jsem taky takovou linčovskou instalaci, spíš jako, to jsou vlastně broušené zářivky. Zářivky, trubice, ve mně jsou opravdu trubice zářivkové, ale ty roury jsou broušené různýma dekorama, tady to je vidět. Tohle jsou jedny z posledních věcí, já vlastně dneska jsem nevěděl, že ta přednáška, nebo takhle věděl jsem, že ta přednáška bude dneska před dvěma měsíci, a nevěděl jsem, že dneska se otvírá slavnostně showroom Preciosi v Rytířské ulici, takže já odsud běžím se převlíknout a musím na otevření showroomu Preciosi. Tak tohle je lustr Merkur, když mě Preciosa řekla, že někteří klienti chtějí vysoký lustr a někteří zase nízký, že mají nízký strop, tak jsem udělal lustr, který se dá různě roztahovat na široký nebo vysoký. To je to, co vlastně provází tu celou přednášku, že když přijdu do takové firmy, tak tam neudělám současný design, ale vemu si tu historii. To je český Terezián vlastně, což je fenomén. To byl lustr, který byl dělaný pro Marii Terezii a znáte, jak vypadá, ale vlastně nevím, jestli si uvědomujete, že to je vlastně kovová konstrukce obehnaná sklem. A tohle je neuvěřitelné, že všechny tyhle ty bílé sklíčka jsou udělané ručně tahaný a ty kytičky jsou vlastně lisované a je to vlastně a tam jdou teda dráty a svítí to a tak dále. Ale fantastické na tom, že to je jemný a přitom to drží, že? Protože bernácký lustr je celoskleněný a nemůže být tak jemný, protože by se zroutil. A já jsem ty lustry vlastně začal předizajnovávat nově, protože to mě právě baví, že tam je už nějaká jasná historie, ty emoce konkrétní právě z té doby Marie Terezie. A vlastně mě nebaví udělat úplně něco jako moderního svýho, ale baví mě vlastně podobně jako ve volné umění navrátit se k tomu, v čem byla ta podstata. Tohle je taky Preciosa. No, tohle to jsou nějaké mísy, tavenicové. Tohle jsou už staré věci, kdy jsem vlastně začal s tím českým brusem pracovat jakoby podobně, jako se s ním pracoval, akorát jsem ho začal různě namnožovat a vlastně jsem z toho designu až jako z profanovaného, kýčového, jako se snažil vytěžit nějakou novou cestu. No. Tohle jsou pódia na drahý pera, sdělaný z uruši a ze skla. No, já se ještě u něčeho zase zastavím, protože ono to je hodně, já už se bych nemluvil dlouho. To jsou vlastně plastiky, dózy, ale tohle to asi znáte. Firma Vereum, která dělá fantastické vystříbřované věci.
No, takže tady se furt prolíná, zajímáme nějaký vnitřní světlo, to jsou vlastně plastiky, kde jsou uzavřený tvary, kde víte, co v tom je, nikdy to nepoznáte, je to uzavřený v tom skle a nikdy nebudete přesně vědět, co se tam odráží. No, takže tohle jsou pro mě zrovna tak plastiky jako táci dozy mísy. No. No, tohle je taky pódium na pero. No, ananasy, to jsou světla vlastně, které jsem dělal do nějakého soukromého interiéru. Samozřejmě, co bych určitě měl zmínit, je, že bez českých řemeslníků v Brusičovu bych nebyl nic, protože v tom je neskutečný kvalitní řemeslo. A my už dneska nemáme ve skle, co týče řemesla, téměř nic nejlepšího na světě, ale Brusičinu v broušení máme nejlepší na světě. To tomu se nic nevyrovná. Českýmu brusu. Tohle jsou všechno věci v podstatě už třeba starý, tohle je hodně starý. To je skoro první nebo druhý design blok tohle. No. Tohle je z Itálie, že jsem pracoval 4 roky pro nejstarší rodinnou firmu, která vznikla v roce 1292. A ta mě možná hodně ovlivnila právě tím myšlením vracet se k tradicím a vlastně dělat design nejenom ze současného jako světa, ale vracet se úplně. Takže tyhle ty barevné věci jsou z Itálie, tam jsem hodně vycházel z té tradice pana Baroviera, pro kterého jsem pracoval. Tohle bylo, že je takový socasovský, tam je hodně vidět ta Itálie. To jsou šperky, že jsem jediný řemeslo, který opravdu umím, je šperkářství, že jsem vlastně studoval na Umprum, kromě skla šperk. A tohle to jsem nevyráběl ze mnou, ale uměl bych to vyrobit. No, tak otec první, kdo vedl ateliér skla na Umprum po druhé světové válce, byl otec architekta Kaplického, toho, který ho znáte, který měl tady stavět vlastně tu knihovnu, tak jeho otec, pan profesor Kaplický, byl první vedoucí ateliéru skla, velká osobnost, a ten vždycky takhle zvihnul skleničku a říkal, studenti, to není sklenička, to je socha. A já se tím pak do dneška řídím, že všechny sklenice jsou pro mě sochou. Takže když tady sestavíte 4 sklenice dohromady, tak vám vznikne karafa. A takže je to vlastně, tohleto zrovna jsou teda oboje sklenice, ale já vlastně foukám stejnou profil karafy, jako je profil těch 4 sklenic na sobě. No, takže tohle všechno jsou pro mě sošky, kdy ty sklenice skládáte dohromady, jako tohle, kdyby bylo ve velkým, tak to docela funguje. Tohle jsou vlastně sklenice, které se překlápí na hrany. Tohle jsou sklenice, které jednu si vezmete a můžete s ní odšťavnit pomeranč nebo citron a druhý můžete. Tohle je pro Bohemia Machine. To je tak možná pro zajímavost, že asi nejlepší firma na světě, která brousí robotama. Tohle je broušení robotama. To dáte prostě, dáte program do takové kukaně, dáte tam skleničku a ten robot vám vybrousí tenhle ten jemňoučký dekor. Tohle jsem dělal ve Finsku. Vlastně to je taková ta krásná hra s tvaroslovím, že jedna sklenice se rozšiřuje, druhá se zužuje a vlastně vytváří takový rytmus a zároveň můžete vložit do sebe. Ale zase to není tak jednoduchý, protože sklo, když foukáte, tak ono se tak jako někde je silnější, někde slabší a musí ten huťák to nafouknout tak, aby byl tu stěnu skoro stejně silnou všude. Jo. Takže skoro všechno chce svoje v tom skle. Jo. Takže to je samozřejmě i taky věc studentů a hodně důležitá, aby se během těch 6 let na Umprum naučili rozumět řemeslu, aby opravdu dokázali s těma řemeslníkama komunikovat. Jo. Tohle jsou různé sklenice pro firmu Zám. Když uvidíte na sklenicích, 90% sklenic na českém trhu je od firmy Zám, což je pan Zám, opravdu fyzická osoba, 117 let stará německá firma, která vznikla kdysi, která vyráběla hliněné čbánky, keramický na pivo a postupně se přetransponovala až v obrovitánskou společnost, která distribuuje během 10 let miliardu sklenic. Ani jedno z nich nevyrábí. Všechno to outsourcuje, má obrovský know-how na potisky a má plně automatizované sklady, kde tam přijede kamion a roboti nakládají do kamionu sklenice a distribuují do Heinekenu, do SAB Mille no, a do Imbevu a do Pepsi Coli, Coca-Coli, má kontrakty. A já pro ně 14 let dělám design pro různé značky. No, tohle je tác a doza, sklenice, které mají dutou nohu. Tady jsou různý, Moser je tam vlevo, vpravo je Moser. Různý moje sklenice na šampaňský, co jsem kdy dělal. Tady jsou právě pro Zám. První moje sklenice, co jsem kdy dělal pro Zám, je staropramen.
Takže dneska jsem, teď jsem dělal nový Krušovice, který přichází na trh, dělal jsem Starobrno nový, dělal jsem teďka Sklenice v Litvě, na Ukrajině. Takže je to takový pelmel opravdu tolika prací, ale to mě právě na tom baví. Já jsem takový člověk, který nejradši dělá 10 věcí najednou a mě strašně vyhovuje jednu půl hodinu kreslit sklenici, další dělat sochu. Mě to strašně vyhovuje dělat tolik věcí najednou. Tohle jsou takový inspirovaný Tatlinem, že jo? Takovým tím ruským konstruktivismem. To je docela možná taky dobrý říct, když už tady je téma design a volné umění a emoce, tohle to, co mám na sobě, tak to je ruský fashion designer Goša Ručínský, který se vlastně inspiruje ruskou avantgardou. A je strašně populární, teďka jsem objevil úplně náhodou, tady v jednom obchodě v Praze, a je strašně populární právě proto, že on vychází z nějaký konkrétní, prostě velice úzký skupiny lidí, což byl ten ruský konstruktivismus, a vytváří vlastně takový dělnický oblečení, opravdu takový typicky ruský, a je to dneska velká ikona. Takže i na tomhle je vidět, jak svět hledá takový anomálie, a samozřejmě potom ho ten kapitalismus chlamsne, že jo, i toho Gošu, ale ten jeho úspěch je taky vidět, že to podhoubí je někde v tom individualismu a ne v tom globálním designu. Tohle jsou flakony na parfémy, které vlastně stojí na třech bodech, na té kouli, na jednom bodě. Jak říkal Branko si, že nejdokonalejší tvar je koule, tak jsem chtěl prostě dělat flakon, který opravdu stojí jako koule na jednom bodě. Tak jsem ho podepřel takovýma dvouma bodíkama z tého kvádříku. Tohle jsou jedny z posledních sklenic. Ta s tím srdcem je pro značku Rickl, že teďka mám velkou práci, že dělám nový koncept značky Rickl, který by se měl představit září tohoto roku jako nová kolekce této znovu zrozené značky, která vlastně zkrachovala a koupil ji pan Vichterle a snažíme se ji teďka znovu zrodit. Takže to už je první sklenice pro Rickl, tato punkový srdce. Takže se snažím zase v tom brusu hledat nějakou osobní emoci, že nemusí být vybrušená jenom hvězdička, ale že může být takhle udělaný i srdce. No. Tohle je spíš tak jako taková, to ne, že bych úplně tuhle vázu nejvíc miloval, ale je to taková spíš pikantní zakázka pro katarskou princeznu, kdy katarská princezna ode mě chtěla, to jsem vyhrál nějaký konkurs, na 100 váz pro katarskou princeznu stejných. A neviděl jsem, proč to byla agentura z Londýna, si to u mě objednala, byla to velice dobrá zakázka, a já jsem nevěděl, proč chce 100 stejných váz a ona je chtěla na to, že to teda vůbec není hloupá dáma, to je ta, ono té katarské princezny je víc, ale tato je taková ta nejhezčí, nejcharismatičtější, velice proevropská, kamarádí se s britskou královnou, s Obamou se přátelila, ta v tom Kataru, to je ona, která tam vystavila, nebo nechala vystavit ty nejúžasný muzea, velice moderní, a rozumí strašně moc modernímu designu, kupuje právě moderní značky. A tu vázu má na to, že když někam pozve, ona nemůže přijet, tak ji tam pošle jako omluvenku. Jako, že se omluvá, že nepřijede, tak pošle tu vázu. No, tak to je možná, tohle je asi takový dobrý závěr, předtím, jestli si teda něco zeptat. Tak, děkuji. No tak jako je to samozřejmě, zní to banálně, ale vždycky to je trošku nějaká náhoda, že vás, já jsem třeba do té Itálie dostal díky tomu, že pan Barovier koupil Moravskou sklárnu, kde já jsem pracoval jako designer, tu sklárnu potom zavřel a jediný, koho si nechal, jsem já, pozval mě do Itálie, protože se mu líbilo, co dělám. Takže myslím, že moje kariéra se nastartovala v té Itálii, kdy jsem 4 roky pravidelně jezdil do Benátek. Já jsem tam nežil, ale byl jsem tam asi 40krát. A pracoval jsem prostě už vlastně v 90. letech v Itálii, což jsem byl možná jeden z prvních designérů, který se dostal takhle jako docela do světa. A hrozně mě to ovlivnilo, takže to byla taková velká náhoda, kdy jsem si uvědomil, že design není o tom, o kombinování čtverečku a trojúhelníku a barev, ale že to je o emoci, protože ta Itálie mě strašně dostala svým ristretem a šunkama a tím, jak ty lidi žijou, že? Protože na Muránu, na tom ostrově, kde Barovier má tu sklárnu, tak tam prostě
sedíte v opolední na schodech a s tím odnašečem ze sklárny, který mu chybějí tři zuby a bere tam ten nejmenší plát a když jde kolem hezká holka, tak on na ní řekne, čau Béla a ona místo toho, aby se urážlivě otočila, tak se na ní usměje a řekne čau. A tam jsem pochopil, že nejdůležitější vlastně na designu je ten krásný život. Že? A vlastně ten zlom nastal asi tehdy, že jsem si jako začal daleko víc radovat z toho, že tam můžu pracovat, že můžu vlastně, začal jsem si vlastně vážit věcí, které jsou krásné, nejenom teda designu, ale jídla, pití, všeho, vína. A to byl takový první zlom. A potom byl druhý zlom, to byla ta firma Zám, kde jsem vyhrál konkurs na toho designéra těch nápojového skla. A to byl trošku finanční zlom, teda, že mi nabídli poměrně velký peníze, které mě pomohly financovat svoji vlastní tvorbu, aniž bych musel třeba pracovat v baru nebo něco jiného. Ale je pravda, že jsem předtím 11 let učil na střední škole, takže taky samozřejmě to mělo nějaký dlouhodobý vývoj. Ale kdybych to zkrátil, tak ty zlomy přicházejí, no, ale musíte na ně být připravený. No. Nesmíte se bát. Jo. Jako já si myslím, že skoro každý tu šanci nějakou dostane, no, ale teď je otázka, jak ji využije. No. Ale kdybych ještě mohl možná víc to přiblížit, že jsou potom nějaké věci, kdy si pamatuju, jak jsem kdysi na Umprum navrhl nějakou plastiku a najednou jsem věděl, že to je ono, jo? Že to cítíte, že to je ono, jakože v jednu chvíli to cítíte, není to často v životě, já vlastně si nevážím za stolik všech svých věcí, ale pár jich je a to v té chvíli víte, že to je ono a měli byste se toho držet. No. To já mluvím teďka trošku jako otcovsky. No. Narazíte na to, že to je technicky neproveditelný, nebo už to vymýšlíte jako s těma zkušenostmi, že už víte, že takhle to půjde udělat? Už to vím teďka, no. Už to vím. Teď už, jako ty začátky byly vlastně těžký, protože ty huťáci vás často oblbnou, že to nejde a ono to jde. Teď už to vím. Jako to je, asi je to velká devize, když ten obor znáte, no. Takže teď už opravdu z 99% vím, že když to kreslím, že to půjde nebo nepůjde, nebo jak to půjde. A to samozřejmě strašně pomáhá. Jo. Takže když chcete dělat dobře sklo, tak nemusíte to umět vyrábět, ale musíte být často v té výrobě. A nevíc, ty huťáci jsou jak malí děti a musíte s nimi umět mluvit. Jo. Oni, aby to pro vás udělali tak, jak chcete, protože tam jste na nich závislí. Tak je musíte včas pochválit. Když je kritizujete, tak je musíte kritizovat, tak jako jo, dobrý, ale. Nesmíte, musíte na ně být strašně jako, já těch zážitků s hutě mám nepřeberné množství komických, jak ty huťáci, a oni jsou opravdu strašně jako, jak musí pracovat, to je totiž strašně zvláštní řemeslo, teď mluvím vyloženě o huti, že musí pracovat precizně, ale přitom rychle. To není vlastně žádný řemeslo, nemá tuhle tu neskutečnou kombinaci. Takže oni jsou vlastně, oni jsou důslední, soustředějí se a zároveň jsou hrozně nervní a frenetický. A což je úplně zničující kombinace. Jo. A oni opravdu jsou většinou velice vzteklí. Jako jo. A že kdy, já jsem fakt zažil s nima neskutečný věci, že musíte s ním umět vít, abych pro vás udělali to, co si přejete. No. Takže se na to fakt je dobrý připravit a zná ten obor dobře. No. No, ani ne, protože to sklo dobře znám a nic jiného moc neumím. Já netíhnu k přírodě materiálům. Já jsem vyrůstal v přírodě ve Špindlerově mlýně, v Harachově, v Jablonci a já vlastně vůbec nemám nějaký blížší vztah k přírodním materiálům a mě to sklo baví. Ono vlastně taky je přírodní, protože je to vlastně roztavený písek, že jo. Ale tím svým charakterem je samozřejmě takový jako opulentní, umělý, takže baví mě to sklo právě takovou tou, že vlak jako se vymyká, jo? Že je opravdu takový hodně, hodně magický. Jo? Ono, alchymistický znak skla je ležatá osmička a obrácený kříž. A vlastně všechno sklo má pnutí, i tohle sklo má pnutí v tuhle chvíli. Jo. Jako, proto se astrologové a různí spiritualisti hrozně jako, proto je křišťálová koule, protože sklo fakt je divný. Opravdu je divný, to i sběratelé, co sbírají sklo, jsou většinou trošku vyšinutý. Jako v tom skle je něco fakt divného, protože ono se hýbe, ono, i tohle sklo se hýbe. A je to fakt divný materiál. Není to ze všech materiálů na světě opravdu naprosto nestandardní. Jako. No, takže já dělám to, co umím. Jako, jinak bych si moc netroufal. No. Baví mě lesklý materiály. No.
Tak. Mě zajímalo, jestli byste mohl trošičku přiblížit vaší pedagogickou činnost, vlastně, jak se teda učit. No, já jsem se dlouho hledal, protože neměl jsem tolik sebevědomí přijít po takových osobnostech, jako byl profesor Libenský a Kopecký. Já když nepočítám jednoho dosazeného komunistického profesora, který tam byl krátce, tak jsem čtvrtý vedoucí ateliéru od druhé světové války. Od roku 48 nebo 45 jsem čtvrtý člověk, který vede ateliér Skala na Umprum. Což je neuvěřitelný. A jako Umprum je opravdu strašně kvalitní škola. A s tou historií, s tím, kde, v jakém místě sídlí a jak kdo tam kdy učil. Já jsem mě zavolali do konkurzu den předtím, než se uzavíral a neměl jsem vůbec sebevědomí tam učit a určitě první roky pro mě byly těžký najít nějakou vlastní cestu, nebo já jsem ji teda měl tu cestu, ale já jsem se jí bál říct, protože jsem cítil tohle to, že chci dělat design, který bude osobnostní. A tenkrát se ještě nemluvilo před těma 7 lety, kdy jsem to začínal moc o art designu, nebo nemluvilo se o něm tolik. A ani ten název úplně není přesný. Takže ta pedagogická činnost si myslím, že mě teprve teďka jakoby hodně baví a hodně si myslím, že bych mohl dát. A čekají mě pravděpodobně ještě 6 let, jestli neodejdu. Takže doufám, že... Neříkám, že jsem nenaučil, mám pár dobrých studentů a pár jich dobrých vyšlo, ale trošku si budu jako nahrávat, že teprve teď mi dochází, ale ani nedochází. Na to učit 20-letý lidi něčemu, co vám se líbí, to chce fakt velký sebevědomí. Jo. To není sranda. Jo. To není jako v matematice, že 2 a 2 jsou 4 a že když přestoupíte před ty studenty a řeknete, že já nevím, že ten dům prostě musí mít takovou statiku a jinak spadne, ale vy najednou řeknete studentům, že design by měl v emocích a teď vlastně vy to musíte věřit, vy musíte ty, kterým se to líbí, víst a ty, kterým se to nelíbí, taky víst. Jako jo. A to je strašně těžký. Vy musíte být strašně pevnej. Tak pevnej, že ustojíte i ty, kteří jdou jinou cestou a že dokážete učit ty, kteří chtějí tou vaši cestou. Protože prostě umění nemá mantinely. Jo. A vlastně nejdůležitější je sebevědomí. A na to učit. No. Ale samozřejmě nemluvím o případě, že nic neumíte a máte sebevědomí. Že? Musíte něco umět a mít sebevědomí. No, takže to fakt obdivuju každého, kdo učí umění, zvlášť na vysoké škole, protože to je vlastně strašně těžký, no, jako přinést kůži na trh. No. Protože samozřejmě, že si o vašich věcech hodně lidí řekne, tak ten ples je divný a on to tak jako teď dělá ty pultry a ještě ty sochy, a to vlastně nejde. A vy to vlastně buď to tomu věříte a že to ustojíte a že to má nějaký smysl a vy vidíte dál než oni, a nebo ne. No. A oni to vycítí, že jo? Když si nevěří, tak to vycítí. No, já bych chtěl dělat nějaký obrovský plastiky ze skla. Já mám jako asi každýho takového trošku chlapa, nedá se říct přímo projekt, ale já mám pocit, že některé věci by mohly být velký v architektuře, takže já bych chtěl dělat velké věci do architektury, no. To je vysněný projekt. No. Tak jo, tak to byla poslední. Tak jo.